Stejně jako bratři Adam a Albert, i Oliver Písařík se dočkal vítězství při mítingu CSI Prague Arena, a to konkrétně při poslední šanci pro mladé jezdce. Tak jak jste spokojen s dnešním výkonem? Jo, tak pro nás tohle jsou docela tréninkové závody s tím, že příští týden jedeme na Pohár národů do Holandska. Takže já jsem velmi spokojen s tím, jak kuň skákal, a myslím, že je dobře připraven na příští týden. Popište nám ten dnešní kurz, v čem se skrývaly nějaká úskalí, pokud tam vůbec nějaká byly? Tím, že to byly dvě fáze, tak první se dala jet relativně na klid a druhá, spíš nejtěžší asi moment, bych tak řekl, nebo nazval bych nejtěžším momentem, ta kombinace dvou kolmáků. Ty startovní pole jsou zejména dnes velmi na pohodu. No, to je pravda, ano. Jak si tedy celkově užíváte tento závodní meeting? Jo, tak závody tady jsou vždycky moc hezké, pořadatelé se vždycky snaží vyhovět jezdcům a koním, udělat to co nejpříjemnější, takže já si myslím, že se to všichni užíváme moc. Zmínil jste další zahraniční závody a zároveň Pohár národů. Jak je důležité obecně se pečlivě připravit na takové meetingy, kde jde i o týmový výsledek? Tím, že příští týden jedná se i o kvalifikaci na mistrovství Evropy pro český tým, tak je to velmi důležité se na to kvalitně připravit a mít to v plánu už dlouhodobě, aby to nebylo jenom hyja jedem, aby to bylo připravené všechno tak, jak má být. Je pro vás mistrovství Evropy tím hlavním cílem sezony? Aktuálně asi ano. Jak hodně těžké bude se prosadit ve vaší kategorii do týmu? Jelikož koně i já předvádíme skrz celou sezonu docela vyrovnané a kvalitní výkony, tak ovšem vždycky to bude těžké, protože mám velmi silné i spolutýmaře, tak abych řekl, členy týmu, takže samozřejmě je těžké se probojovat do týmu, ale s tím, že koně i já předvádíme docela vyrovnané výsledky skrze celou sezonu, tak si myslím, že bychom to mohli zvládnout. Teď držíme palce, ať ta nominace přijde, a ať samozřejmě, ať se dál daří. Moc děkujem, nashledanou.